Byl jsem postaven před prakticky nemožnou volbu. Sice jsme měli problémy s ekonomikou a království sotva drželo pohromadě, ale to nebylo nic oproti tomu, kdyby tu vládli tihle tři. Bylo by to daleko, daleko horší, než když tu vládl Dier. Když se upíšu, sice mě to pravděpodobně bude nakonec stát život, čest, všichni mě tady nejspíš budou nenávidět, ale aspoň tím získám pro server nějaký čas. No a možná se mi během toho podaří něco vymyslet. A tak jsem se rozhodl. OK, dejte to sem. A věc, která by mě mohla zachránit. Každopádně já to u sebe mít nemůžu, je to moc riskantní. Takže to dávám teďka tobě. Pokud by se mně něco stalo, tak tady pomocí tohodle mě můžeš přivést zpátky. Protože pokud bych já umřel, tak úředníkům už nebude nic stát v cestě. Nebudou mít důvod hrát tady tyhle hry.